Jak jsi spokojená se svýma rukama? Už je nějak teplo, začínám se červenat. Zatím jsem moc spokojená, ale uvidím, co budou umět. Je hodně věcí. No. Danieli? Doufám, že máme mikrovlnku. Mikrovlnku, jasně. Evo, to je dobrý, zná mikrovlnku. Doufám, že sa mi nezlakne, ale tak na Love Islande určitě mali nějaké ohně, takže nemal by mi utěct z kuchyně. Můžu se vás zeptat? To je dost nebezpečný recept, protože tu bude hořet oheň a takéto věci, ale... Já jsem taky oheň. Já jsem oheň. Silný velký chlap a ty to zvládneš. Jak je vidět, u Emmy se nezapalujou jen sporáky, ale i lejtka. Budu pak profík, nebo ještě nebudu? To tě všetko potom naučím. Spadla mi, co teď? No nič, zvihni ju. Pravidlo 5 sekúnd, dobre, ideme ďalej. Som docela nabitá pozitívne, čo sa týka tejto výzvy a myslím si, že to s Davidom nejak zvládneme. Emminy ruce sekají jako splašené. Sekaj. Ty jo, já jsem dobrý, On ne? je ninja. Ninja, ale... No a Ale už to žijem asi 6 rokov. V Praze, jo? Hej. Tak potom, až to spolu tady vyhrajeme, tak si uděláme vlastní restauraci. Dobre, ale musíš makať. no kam se hrabe Love Island? My spolu zvládneme hodně věcí, si myslím. Já si myslím, že Emma je sympatická slečna. Nevím teda, kolik jí je, já jsem teda starší, mám to radši. K tej tarhoni priložíme nakladané stročky, to sú houby nakladané na kyselo. Zase to chvíľočku opečieme, potom tam k tomu prihodíme ten hrášok, ktorý je sparený a olúpaný. Zase to trošičku pomiešame a v medzičase si nakrájaš pažičku. Docela príjemne ma prekvapil tým, že rád je, takže všetko ochutnával. Ja. Paráda. Vieš s panvičkou miešať? Že by si ju chytil a trošku tak prehadzoval? Ježiš. Dobrý, ne? Tarhoňa úplne pod svojom šporáku. Nie, už nie, lebo nám nenastane tarhoňa. Jak palačinky doma občas. Zase si pomiešaj s tarhoňou, ale pomiešaj si ju, lebo nám žiadna nezostane. Môžeš varečkou, kľudne. Nebude kazit zážitek tady. Neboj sa, ti potom dopravím toľko zážitkov, keď to vyhráme. To doufám. Zatímco u Emmy začíná být vyloženě horko, Nádhera. Mám z teba radosť. Já z tebe taky. Nechcem, aby si opalil ty svoje krásne vlásky. Budem na rande dneska ještě. Dneska ještě asi nie, ale keď vypadnem, tak kľudne. Myslím si, že pokud by Emma chtěla, což naznačila, že by chtěla, tak můžeme něco vymyslet. Jenom bych vám... Nová láska. Že správně si Neboj vlastně. sa, si krásny. Ty taky. Já tě miluju úplně. Myslím si, že tých pozvanek na rande tam padlo viac než jedna. To spolu tady vyhrajeme, tak si uděláme vlastní restauraci. Dobre. My spolu zvládneme hodně věcí, si myslím. Ti potom dopravím toľko zážitkov, keď to vyhráme. To doufám. Ale beriem to samozrejme športovo. Máte taky tak dobrou energii mezi váma? Jasne. Aha, totální. Synku, ty vole, to je láska. To je láska tohle.